Města Králíky a polské Miedzileše využila podporu z Evropské unie a získala dotaci na projekt Podpora rozvoje cestovního ruchu v českopolském příhraničí ve výši 19 143 eur, a to z programu přeshraniční spolupráce Interreg 5A Česká republika Polsko. Finanční prostředky se použily na společnou propagační činnost turistického regionu Králíčko a na společnou účast partnerů na veletrzích cestovního ruchu, konkrétně Region Tour v Brně a veletrh v Katovicích. Byly vydány českopolské propagační materiály, které se zaměřují na region Králíčko, jeho přírodu, vojenské památky, muzea, rozhledny, sakrální památky a další atraktivity.